Můj banán. Dobrý, pane. Dobré? No, Vietnamec je pryč. Slyšíš to? Vietnam. Slyšíš to? A jo, slyším. Co to? Pane? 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 Vstávat. Co se děje? Dobrý, Pane, co to máte v Ještě si ruce? musím Odložte. dát Ne, i pane, nedělejte to. Pane, Au, pane, nechte mě. jdete s náma. Já se dávám. Pane Vietnamec, běžte do svého obchodu. Pane, zasranej Vietnamec. Můj desník, já si vezmu. Pane, pojď, jdete se mnou. Pane, jdete se mnou. Pane, jdete se mnou. Pane, jdete se mnou. Pojďte, jdete s náma. Jdete s náma, dělejte. Jdete s náma. A nežer, Vietnamče, ale panej. Pojď, nežer to. jdeš se mnou. Pojď, jdeme. Ty Vietnamče, ale vrať se už domů. Pojď, jdeme. Když nepůjdeš s náma, Jdeme. bucháme tě. Dělej, jdeme. Do vězení. Pojď. Jdeš do vězení. Já jdu. Dělej, Hezký pojď. dělej. Ale dělej. Já chci ještě. Já Ty chci ještě. chceš ještě jednou po hlavě? Ale Památka, dělej. nechci ještě. Dělej. Nechci. No, přesně, běž. Tady běž, Jde hezky okamžitě. do vězení. No dělej, Do vězení. no dělej. Tady? No, zůstaň tady. To Ty nevadí. ještě si stěžuj. Šéfem. Mám teď chvilku hlídat, ať si nepo... Jo, hlídnej, já jdu za Vietnamcem. Tablety s vazošejkou ukradnuté. Co jsi to řekl? Tablety. Šéfe, on řekl, že má ukradnuté tablety od Vietnamce. Cože? A dej mi to, dej mi to, okamžitě. Dobrý, to se vystříhne. A co se stalo? Nevím. Já budu Dej mi to. zákazník, já budu NPCčko. Já se zvědím. Ty Vietnamce, běž do svého obchodu. Padej do svého obchodu. Vystříhneš to? Jo. Kurva, žábo, kde seš? Tak teďka až půjdu to, k tomu Vietnamcovi, tak vy tam budete zatím okrádat. Že ať vám dá hnedka jeho peníze a cigarety. Kde je ta žába? Mňam. Tixo. Já se kouknu. Tixo, pojď sem. Čekej. Pojď sem. Pojď do toho vězení, Tixo. Ne, jakože se chcípnu, to vystřihněme. No, to vystřihnem. On už není žába, on je gorila. Však to je ten Mexikán. Nebo jako, No, že se proměnil. No, dáhni do vězení, Mexikáne. Tak začíná, jdeme znovu. I tak vystříhneš to. Tak to beru sebou, to beru. To já to vrátím. Já to vrátím. Já jsem dělal. Hlídejte ho, Já jsem. hlídej ho. Jo, hlídám ho. Hlídej ho. Počkej, zmetku, já to vrátím. Opojď. Já mu to vrátím, už to neuvidíš. On má Může se Vietnamci... on má ještě jeden. Co se to tam děje? Co se to tam děje? Pane, on má ještě jeden. Co se tady děje? Kurva, co se tady děje? On ho zabil. Pánové, co se... Potřebuju posily. Potřebuju posily. Potřebuju posily. Peníze. Peníze. Jsou peníze. Utekl. Mám peníze. To je dobré. Zíkání vám Vietnamec, už jsem zase naživu. Čau. Dej mi všechny peníze. No, pane, to nemůžete Daj. dělat. Vy jste ještě k tomu Daj. černej, to nemůžete. Dej peníze. Teďka tady s ním mluvím. Ko? Tohle. No vidíte, pane, to se vám stane. To bys taky mě dostalo. No, mám tady masivní hrob. Malé dvoč. Tak máme to Jo, mám. A já to přežiju. No, to už nepřežil. On přežil menší explozi. Než... No, Vietnamči, dívej.
Kdybys tohle nedělal, tak by se ti nic nestalo. A to si můžeš sám. Amatér, Viděl jsem blbej. Větnamce, ale trošku jiný způsob. Ne, nechně. Blbeček úplně. Větnamci to je... Ježíš, co to děláš? To je neuvěřitelný. Tohle prodej taky. Co se to děje tady? Já flešu! Ježíš, už je ta... A to Mexikánce taky přidal na policii. Pojď Mexikáne, musíme je zmlátit. Jo! Potřebuji posily. Posily. Zabij ho! Jo. Zvítězil zákon. Vyhráli jsme. Zvítězil zákon. Zvítězil zákon. Red Watch! Jo. Zvítězil zákon. Že jo? My jsme vyhráli. Vyhráli jsme. Vyhrál zákon. Jdi na stranu záchodu. Je ten Větnamec. Zůstal jenom péro z toho Větnamce, bohužel. Jenom jeho péro zůstalo. Dupí. No. Tak to dáme to do řízku. Kde je zloděj? On utek, protože má red vočky. A šel Utekl jsem nám. dozadu do backstage. Utekl. Kdo je ten zloděj? Policajti, Timo. na něj. Podle mě Tady to je. Už tady schovává. Skvěl Fízlové, kde jste? Plný břídilové, potřebuji nový tým. Já budu s váma. Ale budu bojovat s shotgunou. Ale však tady máme toho zloděje. Jo, Tam je. policajti, útok! Útok! On nemá red watch. Takže ho tady To nevadí, aspoň ho zmlátíme. Útok! Zbacáme. Ten... Zmlátit! Ej, neodcházej. Pojď sem. Zmlátit! Zmizel! Chyťte ho! Musíte ho chytit! Nést násilí. Ty jdeš do vězení. Jo, nic mu to nedělá. Jsem celou dobu proti vám, jenom jsem to tak. Minecraft. Já vidím, Větnamec je cooked. Zabili Větnamce. Ej, jo, ty jsi takhle prodával, on tady takhle prodával perník. No, Zatím na měsíci někdy. to takhle nepůjde. počkej, Tohle si vezmu na potom. potom. Policie potřebuje pomoc. Jo. Musíme ho zabít. Jen autíčku. Jdu po něm. Ježíš, vůbec nevíš, jak se to dělá. Takový břídil. Bude cooked. Jdeme tu dát pickaxe a tak na silnu.